Tak dnešní zápas byl teda velice dobrý, dal jsem 2 góly. Ne, to je blbý, to tam nedávej. To dáme jako cutscene, co? Říct, že tvojí, že tě podporujou a super. Ne, já nevím, na něco se musíte zeptat. Já nevím, na co se zeptat? Cokoliv, co ti napadne. Jak dlouho se vlastně věnujete hokeji? Tak věnuji se hokeji už od mých 22. Pouze na této úrovni, bohužel profesionál se mi asi nikdy nebude, ale snažím se jim vyrovnat. A... Říkáte na kamoši Hubáčka. Petr Hubáček, tak určitě to je jinší level, ten hraje vyšší ligu a s ním se bohužel srovnávat nemůžu. Maximálně si můžu od něho vzít hokejku, ale hokejkou to není, to mi věřte. A navíc on hraje na pravou stranu. A jak by se třeba srovnal hokej v Česku a hokej tady ve Finsku? Tak, v Česku je to takový moc osobní, že každý tam hraje na sebe. Tady je to víc kombinační, rychlý, jo, líbí se mi to tady více, je to zábavnější, góly padají do prázdných branek, jo, více o kombinaci prostě. Celkově bych shrnul, že Finsko má lepší základ pro hokej než Česko. Lepší základ. A je to takové asi akčnější trošičku, ti lidi se tomu víc věnují. Je to pravda, jsme dneska v Jyväskylä, tady mají 3 stadiony, takže jsou většině obsazené a je malá šance se dostat na led. A co třeba publikum? Chodí na vaše zápasy? Publikum, tak když hrajeme zápas, je tam poměrně hodně fanoušků, fandijou, je to pěkné vidět, můžeme pro ně hrát. Určitě toho člověka nabudí, aby byl nejlepší výkon, že ano? Přesně tak. Tak určitě, výborně, děkuji za rozhovor.